nie zastavuj! Neslízej! Tak počkej, já ti pomůžu. Radina. Udej si ruka, bych chtěla teďka. Dívej se, jak se mi to ona bojí. To píská. To je řemen, no. Ale já myslím, že ti to tam stáne taky. Ne jo, ale já aspoň trochu mě pomůžu. Sejem takhle! Já tady takhle, víš, aby to strhlo sem, protože tě to... Já běžím. Projeď se, opucuj si kola.
rád natáčím, jo. Jo? Kam to jde, to jde někam úplně jinam. Skoro, to jo, ale to není fér. No to není fér. To no, vole, jedu dom. Asi jo, protože já musím do toho hradce, tyho. Mě to stáhne ta na tu stranu. Jo, i ten klapsek. A na tu stranu. Já je to potřebujeme skopat trochu. Tohle je moc veliký. Hradí, tak to měl na to, měl to tady na čtyřstovku. Ale to tu ještě nebylo. To je ono, kde sedneš. Tak to takhle vzít. Hele, to by taky hrabě jenom jedno. Přední. Nemůže. Co? Nemůže. Jenom jedno ti hrabě vždycky. Nevím. Potom už kurva musíš vyjet, ne? Tohle je, kde sedneš. Protože přední kolo ti takhle strhne. Já bych jel narovno, ale tady narovno neudělám vůbec nic. Ne, to akorát lítá na mě, vole. Tak to zkus. Trochu, jestli to půjde. Já půjdu tak a tak. No.